Čau lidi, tady Matěj a v dnešním videu vás naučím metodu M2. Je to trošku pokročilá metoda na free blind, 3x3 poslepu, na stejný úrovni jako turbo, takže v tuhle chvíli jste se pravděpodobně rozhodli se buď naučit obě a vybrat si, anebo se naučit M2 a proto jste tady. Doporučuji, abyste už uměli skládat free blind metodou Old Pochman. Teoreticky to není potřeba, ale silně to doporučuji. Protože budu ve videu používat termíny jako buffer, target, počítat s tím, že už znáte a znáte základní princip skládání kostky poslepu. Je to metoda jenom na hrany, takže by to teoreticky nemuselo být ani tak dlouhý. Tak jdeme rovnou na to. Základní princip je v tom, že změníme si buffer na tady ten dílek DF, což pro někoho může být nepříjemný, ale v téhle metodě to tak je. Takže v Old Pochmanu jsme měli buffer tady, v téhle metodě ho máme tady dole, DF, spodní přední. Tím pádem tady máme buffer a target máme tady, tam budeme dostávat ty dílky. A díky tomu z provazovacího algoritmu, kterým byla T-perm, J-perm a druhá J-perm, tak se stane M2, což je mnohem rychlejší než kterýkoliv z tady těch tří algoritmů, protože to je jenom jeden tah. A jinak je to úplně stejný jako Old Pochman. Jde jenom o to si zvyknout na nový setup tahy a ještě ošetřit pár speciálních případů a to je celý. A jdeme na to. Ukážeme si to na tomhletom jednoduchým příkladu. Začínáme tady na bufferu trackovat. A buffer chce jít sem, na levou přední, LF. A ten dílek chce jít na přední pravou, FR. A jak jsem říkal, target máme tady. Důležitý je, abychom při setupování nepoškodili vrstvu M, protože používáme M2 jako provazovací algoritmus, takže tady ty dílky se budou furt měnit, takže pozor na to. Nejlepší princip je, jedním tahem si vždycky to místo vysunout ven, ten náš target, do něj dostat tu naší nálepku a ten první tak vrátit. Takže ještě jednou pomaleji ukážu. Takže mám kostku ve své orientaci, buffer na DF a první target máme tady. První nálepku v memo máme tady a chceme ji dostat sem, setupnout. Takže udělám B, L2, B prime. A potom náš provazovací algoritmus, kterým, jak jsem říkal, je M2. A vrátím setup. B, L2, B prime. A máme složenou jednu nálepku. A druhá nálepka v našem memo je tady ta, přední pravá. Takže zase jde o to ji dostat sem. Na náš target, takže zase U, tím si připravím to místo, vložím tam tu nálepku a U prime. A zase jsem připravený udělat náš provazovací algoritmus, kterým je M2 a vrátím setup, takže zase U, R prime, U prime. To je základní princip, takže při učení postupujte vlastně úplně stejně, jak jste postupovali při učení se ty základní metody, to znamená, naučte se ty setupy, buď tak, že si na ně přijdete sami, u kterých budete mít problém, tak se koukněte do popisku videa, tam by měly být všechny setupy připravený, ale nejlepší je si na to přijít sám, ať se to líp zapamatujete. A teďka teda ty speciální případy. Jako zajímavý mi například přijde tady ten setup, kdy náš buffer chce jít sem, na levou zadní, takže tam jsem to dlouho dělal takovým zadním sledgem, že jsem dělal L prime, B, L, B prime, což není úplně výhodný, ale pak jsem objevil lepší setup, kdy se dá využít tlustý U prime, L prime, tlustý U. A máme tu nálepku tady, kde jsme chtěli. Takže tlustým U primem si to dostanu sem ty dvě nálepky, pak ji s tím dostanu a tlustý U. Takže to je jedna věc, která může být zajímavá. Ale jinak všechny setupy jsou v popisku, takže jak říkám, můžete se podívat tam. Tak takhle to zní hrozně krásně, že vlastně tam nic víc není. Samozřejmě tam je pár dalších případů. A první problém, který vás může napadnout, tak je samozřejmě s vrstvou M. Co když mi nastane tato situace, kdy první nálepku máme tady, pravou přední, teda přední pravou, a druhá nálepka, chce to jít sem, takže druhá nálepka je tady, což je náš target. Tak tamto příliš složitý není, udělám tu první nálepku, stejně jak jsme dělali v tom prvním příkladu, M2, vrátím setup, a na tuhle použiju algoritmus, ale v podstatě to není algoritmus, jde jenom o to udělat M2. To je pořád hezký, ovšem na ty další případy jsou mnohem složitější algoritmy a ty budete mít v popisku. Například, když se dostaneme k tady tomu případu, kdy nám
ten náš buffer chce jít sem na FU, teda přední horní, tak na to je tady ten algoritmus. Tak. A potom teda už jenom dokončím tady ten příklad. Nálepka chce jít sem. Dokončím. Hotovo. Těch algoritmů je pár. Některý jsou hezký, některý jsou docela ošklivý, ale co mi na nich vadí mnohem víc je to, co vám ukážu teďka. A to je, že záleží na tom, jestli ta nálepka je první nebo druhá. Když jste pokročilejší, tak pravděpodobně si zapamatováváte písmenka po párech, abyste líp poznali perity a abyste měli méně slov na zapamatování na kostku. Super. Když je to hnusný písmenko, teda nějaký písmenko z M vrstvy, když je prvním písmenkem, tak prostě použijete ten algoritmus. Ale když je druhým písmenkem, tak to je trošku ošklivý, protože vy si musíte představit, kam vlastně ten dílek teďka skládáte. Ukážu teďka. Takže ukážu opačný příklad k tomu předchozímu. První nálepka chce jít sem, na tenhle dílek. Takže to je jednoduchý setup, udělám sexy move M2. Vrátím setup. A teďka tady ten dílek je zeleno-bílej, takže chce jít na FU, takže sem, tady má skončit. Ale tím, že je teďka druhým písmenkem a ta inverse je rozhozená, tak kdybychom to složili sem, tak se nám to ve skutečnosti složí na tady ten dílek a to my úplně nechceme. Vrstva M bude off. No prostě je to zmatený, já sám jsem v tom zmatený, ale jde o to, že patří mezi tady ty dva středy a ty jsou teďka tady, nepatří sem v tuhle chvíli. Takže my musíme udělat opačný algoritmus. Za chvíli vás naučím, jak to elegantně obejít. Já sám tady ty algy nemám vůbec rád. Takže ještě ukážu jenom jeden algoritmus a to je teda ten opačný. A to je... Tak, není to moc hezký, já teďka vám ukážu, jak to obejít. Já sám právě, když jsem se učil metodu M2, M2, tady to se mi vůbec nelíbilo a nechtěl jsem se učit algy, prostě chtěl jsem na to jít nějak intuitivně. A vymyslel jsem si takovou metodu, který jsem říkal pokročila M2, Advanced M2 a ukážu vám její princip. Někomu možná bude vyhovovat si trackovat, kam má ten dílek jít a naučit se těch pár algů, ale někomu třeba bude vyhovovat ta metoda, kterou jsem si vymyslel a považuji se za nějakého vynálezce, je to celkem jednoduchý a myslím, že na to přišlo určitě víc lidí a je to už takový předstupeň freestylu. A funguje to tak, že když dostanu takovýhle případ, já udělám jiný, ať to je třeba aspoň zajímavější. Pomůže nám k tomu to, že si zapamatováme ty targety po dvou. Že například, když si zapamatuju tady ty dva targety, tak to je pro mě pár. A já jsem se rozhodl, že je budu řešit jako pár, a ne po jedné nálepce. A když rozpoznám, že je tam nějaká ta hnusná nálepka, což to na tom případě, tahle chce jít sem, tak to znamená, je tam hnusná nálepka, to je tady ta, nachází se na M vrstvě zadní horní. Tak v téhle situaci ještě před celým tím párem udělám něco, čemu říkám velký setup, třeba U, v tuhle chvíli je to jedno, a tím jsem se zbavil té hnusné nálepky. A teďka řeším metodou M2, jak jsem zvyklý, takže první nálepka je tadle. Druhá nálepka je tadle, protože jsem si ji posunul tím velkým setupem. A teďka jsem dokončil pár písmen, takže je potřeba vrátit velký setup. Takže pro někoho to možná bude matoucí, že máte vlastně dvě úrovně setupů, prvně velký setup před párem a potom ty malý setupy na ty jednotlivé nálepky. Ovšem mně to přišlo mnohem jednodušší, protože jsem měl silnou motivaci té lenosti toho, že nechci řešit, učit se algoritmy a ještě řešit, trackovat, kam co jde. Například nějaký lidi, kteří si nezapamatovávali po párech, tak si trackovali, jestli je vrstva M-ková rozladěná, tak si to trackovali pomocí zvedání nohy a že když zvedli nohu, tak to znamenalo, že udělali lichý počet M2, když noha byla dole. Prostě pokaždý, když uděláte M2, tak buď nohu zvednete nebo dáte dolů a tím pak na konci skládání zjistíte, v jaký fázi se zrovna nacházíte. Takže takovýhle speedcubeři připomínali potom někoho, kdo šije na šicím stroji a samozřejmě je to metoda, ale lepší je zapamatovat si po párech a řešit to tady tou metodou Advanced M2, kterou jsem teďka popsal. Kdyby chtěl někdo s tím ještě pomoct, tak dejte vědět, můžu udělat detailnější video, mi to přišlo docela jasný, prostě velký setup, hotovo. U perity záleží na docela hodně věcech, takže možná si budete muset přizpůsobit sobě. Jde například o to, jakou metodou skládáte rohy, ale předpokládám, že většina z vás bude zatím skládat s metodou Old Pochman, takže to vysvětlím pro tenhle případ.
A potom záleží na tom, v jakém skládáte pořadí. Takže tam vysvětlím obě dvě pořadí. Doporučuju pořadí CE, EC, to znamená, první si zapamatujete rohy, zapamatujete hrany, potom složíte hrany, složíte rohy. Tohleto pořadí používá většina top blind solverů a je výhodnější z hlediska toho, že rohů je jenom pár. Potom, až budete lepší, tak si ty hrany zapamatujete na jeden zátah, rychle je složíte, než je zapomenete. A potom se vrátíte k těm rohům, který jste si zapamatovali trošku bezpečněji. Takže parity, připomínám, to znamená, že máme lichý počet targetů na hrany a lichý počet na rohy. To znamená, jak si zapamatováváme krásně v párech, tak na konci nám zbyde jedno samostatné písmenko u obou dvou těch částí. Akorát, že vůbec, protože vám ukážu ten trik, který se nazývá pseudoswapping. Takže pořadí CEEC, tam to funguje následovně. Začínáte si zapamatovávat rohy, to znamená, začnu na Old Pochman bufferu, protože předpokládám teďka Old Pochman, případně si přizpůsobte sobě. Začnu tam, na konci mema zjistím, že mám samostatným písmenkou, v tomhle případě tohleto, přední, levou, spodní, FLD. Tak. To znamená, že si řeknu, a mám parity, takže hrany si budu zapamatovávat jinak. Budu si je zapamatovávat tak, že záměrně prohodím tady ty dva dílky. To znamená, budu předstírat, že bílo-oranžová patří sem a bílo-modrá patří sem, bílo-oranžový. Takže si jdu zapamatovávat hrany, takže první target mám tohle, ale jak jsem říkal, nebudu to skládat sem, budu to skládat sem. Tak si zapamatuju tuhle, tak chci jít pak sem. Narazil jsem na buffer, takže konec a můžu dát pásku a skládat. Tady ta se vám může zdát, že není složená, ale jak říkám, v tomhletom módu, kdy vlastně máme parity, tak ji vidíme jako složenou, protože, jak říkám, záměrně prorazujeme tyhle dvě. Takže jdeme skládat, tato patří sem, takže levej sexy move M2, levej sexy move pospátku. A druhý target byl tohle. Takže U prime L prime U, M2, U prime L U. A mám složený hrany. Tyhle ty dvě jsem prohodil a potom pomocí Old Pochmana složím všechny rohy a tím, že je lichý počet, tak tady ty dvě se mi prohodí zpátky. Takže to je základní princip pro to pořadí rohy, hrany, memo a hrany, rohy, skládání, CEEC. Pokud teda děláte memo a skládáte v opačném pořadí, to znamená prvně hrany, memo, potom rohy, memo, rohy složit, hrany složit, tak v tom případě můžete samozřejmě to řešit víc způsobama, ale jeden, co jsem nějakou dobu používal já, tak je ten, že když teda dokončím memo hran, zjistím, že mám parity, tak si k těm hranám přidám tady tu nálepku a potom jdu na memo rohu a k těm si naopak přidám tady tu nálepku. Například tady při memo hran jsem zjistil, že můj poslední target je tenhle, a já nechci lichý počet, takže si přidám tady tu nálepku, takže poslední pár písmen bude sem, sem. A potom jdu na memo rohu, tam zjistím, že poslední můj target, poslední moje solo písmenko bude tady a k němu si přidám tuhle nálepku. To znamená, ve výsledku, když pak začnu skládat, rohy teda první, takže prvně složím tento target a potom tenhle ten target vzadu. Tak, mám složený rohy. Potom, teda jak jsem říkal, tak u hran první jdeme sem. Prvně teda velký setup, v tomto případě udělám U prime, tím se mi tahle ta nálepka dostane na horní zadní, udělám M2, potom tam byla tato nálepka, tam udělám sexy move M2, sexy move pospátku a U. Potom teda nám zbývá ještě vyřešit parity a v tomhle případě, když jsme postupovali, jak jsem říkal, tak stačí udělat M prime, U, udělat T perm a U prime M. Takže to je jeden způsob. Samozřejmě u té parity se meze kreativitě nekladou, takže tam si můžete vymyslet vlastní způsob. Tady ten druhý byl zrovna dost krkolomnej, ale nějakou dobu jsem to používal a princip je furt stejný. Prostě snažíte se zbavit nějak toho, že máte lehký počet písmen, ať už nějakým tím pseudoswapováním, jak jsem říkal, nebo přidáním nálepky nakonec do mema, abychom měli sudý počet. Takže díky za zhrnutí tohle videa, doufám, že to bylo srozumitelné. Když tak pište komentáře, ptejte se a případně se donatočit nějaký videa. Já doufám například, že vyjde video i na Turbo, abyste se mohli rozhodnout svobodně, kterou metodu v tomhletom kroku využijete. To je asi tak všechno, co bych vám chtěl teďka říct a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj.